Zde. Je tam puč melou. Ano, prosím. Dobrý den, dovolil jsem se dobře na privát. Ano, Andra, u telefonu, no. Dobrý den. Prosím vás, já bych sem měl takovou prosbičku na zeptání. Mohl bych se zeptat? Ano. Máme závěrečnou ze školu, ze školou vlastně jako střední, máme teď za cca měsíc. A potřebovali bychom na naši oslavu, nám je jako každý moje na 19.20. No. Nejsme žádná základní, abyste si nemyslel. A potřebovali bychom, je nás 26 kluků, no. Vesmě sportovci, takže žádný hnusáci. No. A potřebovali bychom jenom orál, kolik by to tak stálo, 26 kluků. To jako to nechápu, jako byste si tady stoupli do řady, jo? No. jak pohádce. To je blbý, ne? A nebo třeba s každým půl hodinky a pohrát si úplně ze všema. Jo, no, tak to jako nevím. Myslíš, že byste to zvládla? Jo, zvládla, no. Hlavně, aby byste to zvládli. O to no, se nebojím. Já mám normálně za orál 500, no. Tak to by šlo, to by bylo super. No, no. Ale pochybuju, že všichni budou jako chtějí přijít. To jste se jenom vy dva domluvili, že já děláte si srandu, že jo? Ne, nás je tu 15, teďkon. 15. Telefon, jo? Minimálně to řeší 15 lidí, slečno, to můžete být klidná. Ale... Já nejsem slečna. Tak 15 nadržených ptáků to minimálně poslouchá. Tak to už se těším teda. Dobrý, tak až budete chtít, tak se ozvěte. Tak já si to uložím a ozvu se, jo, když tak. Uložím to, fajn, dobrý, ahoj. Ahoj. Celé vole.